Čau lidi, já jsem Jakub Jakl a dneska se podíváme na nějaký můj pohled na Redmi Watch 4. Jdem na to. Já jsem si říkal, že to pojmu spíš jako můj pohled než nějakou recenzi, to znamená, řekneme si klasicky výhody, nevýhody a potom dojdeme k nějakému závěru, kde vám řeknu, co si o těch hodinkách myslím a jestli si myslím, že mají cenu nebo naopak byste se měli kouknout někde jinde. Takže výhody. První výhoda je za mě určitě cena, protože hodinky seženete za cca 2200 korun. Záleží, kde je kupujete. Já když jsem kupoval na Alze, tak stály 2190 a přímo na stránkách Xiaomi tak stály ty hodinky 2290. Takže záleží prostě, kde je budete zrovna kupovat a za jakou cenu tam budou, ale cca 2200 to je. Druhá výhoda je za mě výdrž baterie. Samozřejmě záleží na používání těch hodinek, ale myslím si, že nějakých 9-10 dnů vám vydrží úplně v pohodě. Já mám zaplý na těch hodinkách víceméně úplně všechno, co tam zapnout jde a i tak mi klesá baterka o cca 10% každý den. Samozřejmě, když pak, já nevím, jdete na procházku, zapnete si cvičení, jdete bez telefonu, GPS se bere z hodinek, tak samozřejmě to bere o něco víc. Tam ale za mě je to druhá výhoda, protože se zapnutou GPS-kou mi baterka klesla o nějakých asi 5% za 30 minut. Když jsem to testoval víckrát, tak víceméně to vychází, že se zapnou GPS-kou, na těch hodinkách vám baterka klesne každých 5 minut o 1%. Určitě jako další výhodu bych dal upínání řemínku, který je tady vlastně nový. Prostě jenom dáte řemínek, cvaknete, zvládne to každej. Dole máte tlačítko, to zmáčknete, řemínek vyskočí. Takže to je určitě výhoda. Další výhoda určitě je volání přes hodinky, kde vlastně máte reproduktor a máte tady i mikrofony. Takže jste schopný přes ty hodinky, když zrovna nemůžete vzít třeba telefon do ruky, nemáte sluchátka, tak můžete vlastně ty hodinky využít právě k tady tomu. Pak další věc, kterou já jsem si zapsal jako výhodu, i když nevím, jestli to úplně výhoda, ale spíš takový jako zjištění. Tepová frekvence, když máte klasicky jenom hodinky zaplý, tak tepová frekvence se snímá každou minutu. Samozřejmě v případě cvičení se snímá po celou dobu toho cvičení, takže máte stále aktuální data o tepové frekvenci. Další výhoda je určitě za mě aplikace do mobilního telefonu, která je intuitivní, rozhodl jsem se, že ji tady ani ukazovat vlastně nebudu, protože je intuitivní, je jednoduchá a najdete tam vlastně úplně všechno, co potřebujete. Takže to je určitě výhoda, protože pro spoustu lidí, třeba chytrý hodinky nebo spíš sportovní hodinky, Garmin, tak tu aplikaci mají pro spoustu lidí dost složitou. Další výhodou je určitě při cvičení možnost nastavení cíle. Cíl můžete nastavit buď v minutách, to znamená, jak dlouho budete cvičit, anebo v kaloriích, kolik kalorií za to cvičení chcete spálit. Když dostanete cíl, hodinky vám to oznámějí, že jste dosáhli cíle, můžete skončit a jít si užívat života. No, poslední výhoda je, pokud máte třeba hodinky od Amazfitu, tak hodinky od Amazfitu používají mobilní aplikaci Zepp a z této aplikace se do aplikace od hodinek Xiaomi dají přetáhnout veškerý data, takže pokud byste přecházeli z Amazfitu, tak ten přechod na novou aplikaci s tím, abyste tam měli vlastně veškerý data za celou tu dobu, co si, já nevím, měříte tepovou frekvenci, nebo co cvičíte, nebo co vůbec používáte chytrý hodinky, tak si tam všechno přenesete a máte tam veškerý data, nepřijdete vlastně o ně. No a to je za mě asi k výhodám úplně všechno a teď půjdeme na nevýhody. První nevýhoda, kterou já tady mám, tak je takovej ten pravotní wow efekt, který u těch hodinek já třeba potřebuju mít. A tady u těch hodinek jsem ho úplně neměl. Byť ty hodinky jsou dobrý, líbí se mi, dokonce se mi líbí ta stříbrná varianta s tím šedivým páskem, tak prostě tam nebyl wow efekt. Třeba u tady těch hodinek tam wow efekt byl. Ale tady prostě ten prvotní wow efekt se mi prostě nedostavil, což mě hrozně mrzelo nebo mrzí, ale
tohle já mám jako nevýhodu, protože to u těch věcí, které mám mít, potřebuju. Takže tak. A jdeme na druhou nevýhodu. Druhá nevýhoda je, že ne vždy je překlad do češtiny, ať už v aplikaci nebo v hodinkách, 100%. V aplikaci už jsem našel místo, mám pocit, že je to u vyhledávání hodinek, tak tam znaky máte čínský, pokud neumíte čínsky, tak si to nepřeložíte. A v hodinkách, když vám přijde víc oznámení, vy se na ně koukáte na všechny, tak úplně nahoře místo toho, abyste měli třeba rozumím, klikli na to a všechno smazali, tak místo toho je tam napsáno jasno. Těch chyb teda není až tak moc, ale občas se tam nějaká vyskytne, není to nikde, kde by vás to nějakým způsobem nějak extrémně omezovalo, ale je dobrý vědět, že nějaký chybky v rámci překladu tam jsou. Další chyba, s kterou jsem se setkal, bylo, já si ty hodinky jenom nasadím, bylo mačkání korunky o zápěstí. Takhle se mi to neděje, ale pokud jsem na sobě měl mikinu, měl jsem na sobě bundu, tak už se mi asi 4krát stalo, že tu korunku jsem různě mačkal, nebo se mi díl držela, takže mi pak hodinky hlásily, že chtějí vypnout nebo něco podobného. A je potřeba si na to prostě dávat pozor. V létě, nebo když budete jenom v mikině, budete mít trochu víc zvehnutý rukávy, tak se vám to asi nestane, ale v zimním období je možný, že byste si tam s tím mohli něco dělat. Takže tak. Další nevýhoda by mohla být to, že velikostně ty hodinky jsou podle mě spíš na mužskou ruku než ženskou. Zas na druhou stranu, pokud to ženský nevadí nebo má ráda větší hodinky, tak těch 1,97 palce určitě vyhovovat bude, ale pro někoho by to prostě mohla být nevýhoda, protože nechtí takhle velký hodinky. No a poslední nevýhoda, kterou já tady mám, tak by pro někoho mohlo být to, že ve chvíli, kdy poprvé ty hodinky spárujete s tou aplikací v telefonu, tak musíte všechno nastavit. To znamená, musíte nastavit sledování tepu, jestli má být zaplý, jak často se má snímat, máte tam zaznamenávání vlastně kyslíku, taky ho musíte nastavit, prostě všechno, co od těch hodinek chcete, si musíte nastavit, ať už to chcete mít zaplý nebo vyplý. Jo? To by pro někoho mohla být nevýhoda, protože znám lidi, kteří si chtějí koupit hodinky, chtějí spárovat, nasadit a aby rovnou fungovaly a nemuseli tam nic extra přenastavovat. Zas na druhou stranu, aspoň se s tou aplikací a s těma hodinkama naučíte, budete plus minus vědět, kde co máte, takže je otázka, jestli je to výhoda nebo nevýhoda. Beru to tak, jak to znám od pár lidí, kteří to jako nevýhodu mají, tak jsem to sem radši dal. To jsou vlastně všechny nevýhody a teď půjdeme na závěr videa. No a máme tady závěr videa a co říct vlastně závěrem. Podle mě jsou tohle dobrý chytrý hodinky, pokud s chytrýma hodinkama začínáte, tak tohle je zajímavá volba. Zároveň je to podle mě zajímavá volba, pokud chcete hlavně chytrý hodinky a sportovní funkce jsou pro vás spíš druhořadý. Zas na druhou stranu, pokud jste nějaký sportovec, tak s největší pravděpodobností stejně půjdete do Garminu, pokud chcete zároveň nějaký chytrý funkce, takže tak. Ale myslím si, že kdybyste s tím někde blbli, já nevím, na triatlonu nebo někde, tak ty hodinky spíš zničíte než cokoliv jiného, protože tady vlastně není chráněný displej a tělo je z hliníku, takže ho víceméně lehce poškodíte. Třetí bod, který já tady mám a který možná bude důležitý pro lidi, kteří koukají na chytrý hodinky v této cenové relaci, tak tyhle chytrý hodinky, pokud vám teda nevědějí, jakože mají větší displej, tak byste určitě neměli opomenout, zařadit do svého výběru, protože za tu cenu jsou to určitě zajímavé hodinky. Z toho, co jsem koukal, tak srdeční tep víceméně seděl i s jinýma hodinkama, který jsem zkoušel. A s tím, jak vím, jakou tepovou frekvenci přibližně mám, když cvičím, když sedím, když se hejbu a podobně, tak to plus minus jako sedělo. A vlastně tyhle chytrý hodinky teďkon poputujou k mému nejstaršímu synovi, který se rozhodl, že mi vrátí Amazfit T-Rex 2, takže ty já teďkon zase chvíli si budu užívat.
a místo toho si vlastně veme tady ty, takže ty poputuju k němu a zatím, co jsem se s ním bavil, protože už má taky pár dní na ruce, nebo měl teďkon, tak říkal, že dobrý, že mu vyhovujou, že jsou super, tak máte i takhle recenzi od někoho mladšího, než jsem já. A to je vlastně dneska všechno. Příště se s největší pravděpodobností podíváme na moje nový sluchátka od Nothing Ear 2, protože moje AirPody Pro nedokázali opravit, tak mi vrátili peníze. Já jsem si říkal, že na chvíli zkusím zase něco jiného, ať posoudím, jaký tam jsou rozdíly. Takže jsem vzal takovýhle. Na to se koukneme nejspíš příště. A pokud se vám video líbilo, klasicky like, pokud nelíbilo, tak klasicky dislike, to je jasný. Dejte odběr, pokud se vám moje tvorba líbí, ať nás tady přibývá a ať se prostě rozrůstáme. No a to je vlastně všechno. Mějte se fajn a zase příště. Čau.